Na Barrandovském mostě v pondělí 11. března odstartovala závěrečná fáze několikaleté rekonstrukce. Uzavírka najezdové rampy ze Strakonické a oprava severní části mostu bude komplikovat dopravu v metropoli až do srpna. První den opravy se na příjezdových komunikacích i objízdných trasách tvořily kolony a řidiči museli počítat se zdržením v řádu několika minut. Vzhledem k tomu, že opravy odstartovaly s pondělní ranní špičkou, nejednalo se o nic mimořádného. Ta pondělní ranní dopravní špička patří k nejnáročnějším dopravním situacím v Praze. Pevně doufám, že v příštích dnech se ta situace nějak ustálí, že si řidiči najedou ta nová dopravní značení, a znovu bych chtěl zaapelovat na všechny, aby skutečně si rozmysleli, jestli není možné tu cestu odložit na jindy, jestli není možné jet jinudy, využít objízdné trasy, případně vykonat tu cestu jiným dopravním prostředkem. Například díky vyhrazenému jízdnímu pruhu pro autobusy je možné se po Strakonické dostat do centra mnohem rychleji než automobilem. Co se týká uzavírky, tak to je podobná jako v předchozích etapách. V tuto chvíli platí hlavní dopravní omezení, které spočívá v uzavření Strakonické rampy a v omezení dopravy přímo na mostě, kdy ze 4 pruhů v každém směru to omezujeme na 3 pruhy v každém směru. Objízdná trasa je vyznačená na Pražském okruhu, kdy u křížení se Strakonickou ulicí řidiči naježdí přímo na okruh a jedou směrem ke sjezdu na Písnici nebo potom dále k dálnici D1. Aby veškeré práce proběhly pokud možno bez komplikací, stavbě předcházel doplňkový diagnostický průzkum předpětí, tedy lan, která nesou celý most. Tam se naopak ukázalo, že ty lana jsou v podstatně horším stavu, než jsme předpokládali, to znamená, jsou tam obdobné problémy, co byly na jižním mostě. Nás to nějakým způsobem lehce trošku překvapilo, protože jsme ten most byl mladší a ty predikce, řeknu, byly jiné, nicméně jsme na to přichystaný, my ten most zesílíme těmi kabely dalšími volnými, takže není v tom žádná komplikace, jenom ten stav se ukázal, že je horší, než se předpokládalo. Díky tomu, že se podařilo spojit třetí a čtvrtou etapu do jedné, znamená to sice, že letos bude cestování pro řidiče po Barrandovském mostě náročnější, dobrá zpráva ale je, že příští rok už bude most kompletně bez uzavírek. To nejhorší by mělo skončit už letos na konci letních prázdnin.